Jak to vidíš? Dobrý, chytaj, Baro. Tak veni nájezd. Je to? Gól! Nevadí. No. Běž trošku vylez z té brány, trošku z ní vylez. A postoj brankářskej. No teď jo, jako hašek. No nedá, hele, nedá ti góla. Běž dopředějc. Ještě víc dopředějc. Tak, dobrý. Vedle, tak 2-1, vedeš. Dopředějc. Jedna. Pořádně, golman musí vydržet. Tak dopředějc. Dopředějc. Tak, dobrý. Tak. A vychytej ho. Počkej. Dobrý, a ti větší, viď? A pořádně ho vychytej, jo? Po třech, tak. Kdo dá gola, tak ty vyhrá, jo? Jestli vyhrá Beň, nebo to chytíš. Dobře. Tak pojď, Bene, pojď. A Benjamin Jurek jede, Věď mu. A rozklek, hašek. Rozklek. Jo, vyhrála z baru, Dobrý? Nebo ještě jeden? Tak, tak jo.